You think I'm based in this cesspit city because I like it here? You were waiting for them. Why didn't you warn someone? Warn whom? Humanity at large? Look what you've done, old man! They're here, you... That's right, Nathan. The owners are back. Waking the systems, firing up the boiler, back to spring clean the old family residence. And not much liking what they found festering behind the fridge. Can you blame them, really? Já vás vítám u dalšího partu Crysis a očividně se nám situace docela vyhrotila a já odsaď musím rychle vypadnout, aspoň doufám. A nebo ne. Vypadnout musím, ale očividně někudy jinudy. Tak. Tohle nedám, tudy pryč, jo, super. Nicméně vás vítám takhle u novýho partu Crysis 2. Vy jste psali, že tam ten part skončil nějak divně, to sice možná ano, ale to byl prostě konec jednoho levelu. Tohle je úplně jiný level, nahrávaný v úplně jiný čas, takže zas tak... Proto já jsem nemohl, že to skončilo, pokud to skončilo podle vás nějak zvláštně. No, nicméně, hlavně vidíte, že se nám situace hodně vyhrotila a že se začínají dít opravdu zajímavé věci. No, takže já si určitě naberu zbraně, tohle mi vyhovuje, ta hodně dobrá místo pistole, přece jenom tady už asi pravděpodobně moc za agenta hrát nebudu, vezmu si tuhle gausovku, soustřelat, zkusíme, necháme, uvidíme, naberu si granáty, munici a jdeme na to. Tak, jsme opět venku, nebo jo, venku, což je super, protože ta hra vypadá opravdu takhle nádherně, jakoby pokud se nacházíme takhle na otevřeném prostranství, tak je to určitě, její grafika vynikne mnohem víc, umírám víc, než pokud jsme skrčeni někde v nějaké budově. Tak, tadyhle očividně je... Hodně nepřát. Tamhle jeden, tak zkusím gausovku. Wow. Mazec. Dobrý, tak počkat. Proč já vlastně nevyužívám toto. A nabiju. A tebe zabiju. Kuk, kamaráde. Skočit dolů. Skrčit se cečkem, tak. Od neviditelnice. Teď se zneviditelnit a taky jste mohli v radiovém spojení slyšet, že veškerá nepřátelská akce ze strany jakýchkoliv vojáků směrem k nám se ukončuje a přerušuje. To znamená, že v nich máme podporu a jde se teď už jenom proti těm mimozemšťanům, což je logické celkem. A já umírám. Celkem dost. Já jsem umřel. No tohle stojí, já samozřejmě, protože jsem tu hru dohrál, když byla až tady, když byla novinkou, tak samozřejmě vím, že konec byl celkem byl dost těžký. A to jsem to hrál vlastně na nejlehčí, že jo, teď to hraju na úplně nejtěžší, takže myslím, že... Nebo takhle, na tu nejlehčí to samozřejmě nebylo tak těžký, ale prostě projevilo se to tam, že to asi na takovouhle obtížnost bude trošku hodně brutálnější. Tak já to tady takhle pokuchám všechno. Děkuji. Tak. Tak, teď to nějak tadyhle se počká. Já se tady tak... Já je prostě zabiju. Kašlu na to.
tebe taky, ty jsi mě předtím zabil, tebe taky, ty bys mě zabil te, anebo ne. Nikde tady nikdo není, tuk a tuk, ještě žít, ty už umřít. No tak. Tady, co se stealthových prvků týče, tak samozřejmě by to nějak asi jakž tak šlo projít. Taky jsem se o to zprvu snažil, ale vzhledem tomu, že nechci restartovat jeden level nebo jednu část levelu třeba 10krát. Jsem vymýšlel nějaký relevantní číslo, takže třeba 10krát, takže radši to takhle prostě opatrně prostřílím. Občas samozřejmě použiju svoji oblíbenou taktiku, ale asi tak hojně využívané to úplně nebude. Počkej, já mám tu gausovku, ta je samozřejmě brutálně silná, jak jsme si mohli ověřit. Co to sakra bylo? Hele, mimo zemšťan. Umřeš, mimo. Počkej, někde tady, já tě slyším, tamhle seš, aha. Nic, já zalejzám. Tak, teď si vezmu gausovku s neviditelným se. Já tady nejsem vůbec, nechci nebuchnout ty sudáky. Bum, umři. Tak, šikovnej vetřelec. Takhle se kooperuje, to je správná ko. No, ty máš sice brnčo, ale uvidíme, no, gausovka je gausovka, no. To je sice moc pěkný, že máš brnčo, ale co z toho, že jo? Když tě, počkej, někde. Ou. Tohle je sakra dobrá puška. Úplně silná jako taková. To byl popis, co? Úplně silná prostě. Takže dávám vám jednu radu, využívejte tuto pušku. A proč, Martin? No, protože je úplně silná. Aha, tak to chápem. Neumřít, obejít víc, počkej, kde jsou, tady je jeden mrtvej, ten mi nedělá starosti moc už, nic, takže, já se tady takhle za to a jdu promyslet, co s kým, mám granáty, mám nějaký balíčky, počkej. Jenom granáty, aha. No nicméně, pokud by se mu dal teďko jednu takovouhle zadní ránu, tak to asi mu musí dát docela dobrou šlupku, ne? No asi docela dobrou šlupku, ale moc mu to očividně, že ta šlupka nevadí. Hele, tam je sud, sakra, jak ho odbouchnout. Tak počkej, já zničím ještě tohle, když už tady takhle kouká. Tyjo, co to sakra bylo? Jak mě to přilepilo, tak bum. Tady, ne, jsem se bál, že tam někdo zatím je, tak počkej. Granát. Tak. Dobrý, to bude v pohodě. Možná, když ne, tak se vám omlouvám. To není munice do gausovky, ta má nějaký speciální, no to je super, to jsem vždycky rád, když má nějaká super zbraň. Tady, tamhle ten sud, bo, ne. Nechoď ke mně, hajzle. Wow. Zajímavý. Tohle jsem měl podle mě hodně na málem. Tak a teď vyřídíme tam ty dva ještě, kteří tam zbývají. Jeden tamhle. A kde je ten druhý? Ten tam tančí očividně a... Kde je druhý tančič? Tink! A nebo ne? Kuk. Ne, teď já to umřu, já umřu. Neumřu, nesmím umřít? Ne, neumírej, Martine. Martine. Zalez tady takhle do toho, ne, tady přesně je na ně vidět, to je super ukryt, když na vás nepřítel úplně vidí přesně. To jsou nervy.
Hrozný, hrozný. Hele, hele, to by jsem si mohl. Možná si počkej, kam mám jít teďko, nevím vůbec. Co je tohle? To je to samý, co mám. Já v tom mám vlastně jo, 6 granátů. V tom mám 6 granátů, což je hodí schopné. A co kdybych to takhle vzal? Ne? On s tím jde pomalinku, co? No jo. Takže. Počkat, tady jsem to rozbil tou kausovkou, že jo? Hihi. Dobrá, zkus, já doufám, že... To je dobrá zpráva, no. Aha. Takže to budeme stejně zahazovat. Já si to zase vezmu. A nebo... Kde je ten? A nebo ne? Ježiši. Jsem tě chtěl zabít, ale tak ty si asi očividně raději, když si mě zahlíd takhle periferním viděním, tak si umřel? Chápu. Tyva, přesto skoro nic nevidím. Můžeš už umřít. Jo, to je pohoda. Já to takhle prosprintím, že jo, úplně v pořádku. Hop. To bylo dobrý proskok. Úplně a la film. Tak, tamhle je jeden nahoře. A tady někdo do mě střílí, protože hned vedle mě, že jo. To naštve. Mě to... Naštve. Doufám, že budu tady dlancu toho, jak jsem to otevřel ty dveře. Prosím, ať jsem u toho, jak jsem... Yes. Tak, teďko bysme to mohli udělat trošku líp, protože jsem se bral tady do toho. Přesně tak. Můžu zničit krásně lehce tohoto laserák. Teda štíteře. Super. To vyšlo. Potom půjdeš ty pryč. Tak. Potom vezmu tuto zbraň a nebudu už plítat do kausovky. A dodělám vás touto zbraní. Tak. Docela nějak vydržej se mi zdá. A je jich tam hrozně moc, podle mě se mi zdá. Mám dvě zdání, to není dobré. Takže uděláme, teďko se rozeběhnu, vyskočím, proskočím oknem a při letu se dám neviditelný, dopadnu za ně a pak je zabiju. A nebo ne, sakra, to se mi nepovedlo. Tak nic, no, tak tudy. Jsem nedopad za ně. To je fail. Tak počkej, musím se dostat za ně. To jest hlavní taktika v Brother in Arms. Tady snad bude fungovat taky. Jo, ok, funguje. Ještě teď bude jeden tamhle. Možná, počkej, já nemám, že super, nejsou žádný granáty a super jsem na průhledný nosníku nějakým. Že bych se na ně úplně vykašlal. Přece jenom. Tak, jeden dole. Takhle se zabije lehce. Hele, tamhle jeden. Ty parchante, pojď sem. Jinak, pro ty, co nevědí, kdyby náhodou... Nevěděli? Jsi mrtvej, že jo, jsi mrtvej, hodnej. Kdy, pokud... Ježiši. Čistička. Pokud si zaměříte takhle a máte nějakou zbraň, kterou má takhle nějakou buď to optiku nebo toto reflexní zaměřování a zmašnete si štít, tak se vám to zazumuje takhle a trošku se vám to více přestane klepat. Ale musíte to jakoby zmáčknout až pod tom zaměření. To je taková vychytávečka, já myslím, že většina z vás to ví, ale kdyby náhodou ne, tak to občas docela pomůže, co se odstřelování týče, takže docela pohodlná věc. Tudy, mám jít někudy, ale počkej, kudy tudy, někdy spody tudy, vypadá, jo, tudy, no, tak to už bylo asi dost, počkat, jestli tohle opravdu celý bouchne, tak to bude hodně brutální, to je nádherný, to je fakt super, tak tamhle, mám málo energie, takže já si tady takhle zalezu za... Wow, to je tak pěkný. Dobrý.
jsem ho chtěl, ach jo, jsem ho chtěl zabít. Počkej, tamhle je voja. Ježiš, ty jsou mě... Za prvý je to sakra, jsou sakra velký a jsou nějaký černý, to umocňuje ještě jejich zlobu. To se mi nelíbí. Hezky takhle podlest. Tak počkej, tam je jeden velký černý, tak já mám railgun, že jo, hlavně, haha. Jo, ono jich je tamhle spousty dalších černých. Tady jsou dva černý, no to je super. Jo, yeah. To bylo úplně neuvážené. Pryč, pryč, odsaď Alcatrazy. Pryč, tak, tady. Wow, zajímavý. Zajímavý a já jsem to možná docela pěkně. No hlavně pokud přijdete o oblek, tak já přijdu o život, takže to taky docela mě naštve, takže věř mi, že... Že nechci přijít o život? To ne. Pardon. Jak by se mohl? Tak znova. Teďko, to musíme udělat nějak úplně líp. A... Já už jsem sem přišel s málo energií, chápu. Takže já se tady zalezu. A udělám to tak, že to prostě zkusím projít. Zkusím to projít a la stealth. Tak půjdu tam tudy směrem kudy jdu. Aby jsem, protože tam jsou ty náboje, takže samozřejmě náboje se vždycky hodí a kor. Tady myslím, že vzhledem tomu jaká válka tady probíhá, takže půjdu hezky v klidu. Kašlu na ně. Ať si s nima hrajou ty vojáci, já mám důležitější poslání. A já půjdu na ten most, pokud si... Wow. Wow. Málo energie, no super. V lepších čas to přijít nemohlo. Uf, tak to bylo hodně těsný. One unlearns these falsehoods over time, but the child who learned to fear hell is never really gone. To tell the truth, I think I've had quite enough of afterlife. No, a já už mám plný zuby tebe, protože jsi vypočítavý dědek, který se snaží všechno získat pro sebe. Tak, vyjeli jsme a... Jo, dobrý. Takže vyjeli jsme až na samotný ten most, na který jsem říkal, že vyjedeme. Tak, počkat. Jo, tohle je super zbraň, jenomže ta munice do ní docela rychle prati. Uvidíte, tohle to smaží. Tohle je super proti vetřelcům, to je totálně úplně smaží brutálně, ale já to se budu snažit zatím na tyhle ty řadový nevyužívat, spíš na ty větší, protože... No, jasně, já se snažím, tyjo. Já spíše na nějaký ty větší obtížnější nepřátelé, protože munice do tyhle zbraně není... Jo. To bylo hodně rychlý, to jsem se ani nevšiml, že něco takové. Pomluv, že se něco stalo a ne... Aha, jasně, tady se bojím, že možná trošku bude repetitivnost. No, uvidíme. Tak. Počkej, to je bylo nepřátelé. No tyjo, to začínám. Super. Tak, hezky, zabít v klidu. Tohle jste zatím v pohodě, kdyby jsem neumíral. Tak, hezky. Super. Tak, a jo, tamhle je, já tě vidím. Ono je to, co vlastně ta zbraň dělá? Ta zbraň je vlastně škvaří, zevnitř úplně se dá říct. Ale tamhle ten hajzlik pořád už nežije. A hrozně rychle to zabíjí, což samozřejmě jsem rád, že jo, celkem přece jenom. Ale jak vidíte, tak samozřejmě munice se do toho nabrat prostě normálně nedá. Myslím, že akorát, ale vidíte a je po něm. Úplně prostě se zevnitř vyvaří, uvaří a
praskne, slítne, prostě tamhle velký parchant, tak to z toho mám trošku obavy. Mírný, jen to mírný, jakoby. A tady ještě... Počkej, ten je pode mnou, nebo kde je? Zajímavé. Mě hlavně dělá obavy tam ten, tamhle ten velký. Jo, on je tady, to má opatroníš, tak tam nej... Ne, já tam nechci. Ne. Nahoru, nahoru, tak, Alcatraz, šikovnej, šikovnej. Já tam stejně budu muset, ne, určitě, už to vidím. Tak počkej, tak zkusíme. Tak, umři, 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 umři. Výpar, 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 výpar. Ježiši. Výpar, výpar, výpar. Sakra. Tak, umři. Ty taky. Tak. Tohle bylo hodně brutálně těsný. Kolik máme? 106. Dobře. Dobrá, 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 dobrá. Nikdo tady není. Vše se vám zdá. Mrtvej. Dobrá. Hele, zatím nechci zakřiknout, ale zatím to jde docela dobře. Co ty tady, kámo? My jsme byli proti sobě, co? Můžu tě zabít pořád? Nemůžu, jsme hodný. A myslím, že byste jen neměli šanci, víme své. Tak, nějak nám to tady všechno bouchá. Celý most nám nějak bouchá. Což je vždycky dobrý, když jste na obrovském mostě.